Po delší době to není unboxingový stoleček, ani unboxingové schody, ale taková unboxingová zahrada, na které jsem už z krabice vybalil objekt dnešního zájmu, travní traktůrek Vary RL98H. Jak vidíte, kolem je krásně, na každé zahradě a nejen na nich roste tráva, proto je potřeba pořídit si takovouhle věc, tedy pokud máte větší zahradu a nechce se vám chodit se sekačkou. Konkrétně tenhle ten traktůrek je nejvyšší z nabídky Vary v tomhle segmentu, tedy v travních traktůrcích. 98 v názvu tohohle traktůrku označuje šíři, kterou vlastně posečete v jednom průjezdu, tedy šíři sečení nožů. A když říkám nožů, rovnou řeknu, že to má dvounožový žací systém, 7 nastavení polohy, výšky sečení trávy, spoustu dalších vychytávek. No nic, dost teorie, svěříme tenhle traktůrek do rukou Markovi, který si tady poseče zahradu, a pak probereme, jaký tenhle traktůrek je. Ergonomické sedadlo travního traktůrku Vary RL98H znovu obsadím já. Aby jsme shrnuli všechny vlastnosti tohohle traktůrku. Začnu výkonem. Ten je tady obstarán motorem GGP Longsin o výkonu 16 koňských sil, což si myslím, že je dostatečná síla pro to, abyste s tímhle traktůrkem dojeli v podstatě kamkoliv si dovedu představit, že byste mohli jet séci. Kdybych měl vyjmenovat další technické vlastnosti, tak řeknu hydrostatická převodovka, elektromagnetická spojka sečení, šíře záběru sečení 98 cm, dva žací nože, 7 poloh nastavení výšky sečení, 240 litrů sběrného koše, jede to dopředu, jede to dozadu, brzdí to, svítí to, dá se rychlost přidávat a ubírat. No prostě je to všechno, co od takového travního traktůrku vyžadujete. Ovšem, tenhle ten traktůrek má ještě další vychytávky, které u všech traktůrků nenajdete. Tak zajedno můžete vyhodit tenhle ten sběrný koš a místo něj si dokoupit mulčovací sadu a trávu takzvaně mulčovat, tedy zatlačovat přímo do vašeho trávníku. A nebo místo tohohle sběrného koše dozadu dát závěsné zařízení a pořídit si k němu třeba sklopný vozík. A v tu chvíli už to není jenom travní traktůrek, ale stroj, který vám pomůže s celou zahradou. Jaký traktůrek si na vaši zahradu vyberete vy, je jenom na vás. Já můžu ale říct, že dlouholetá tradice české značky Vary ve spojení s výbornými komponentami by mohla být dobrým tipem. Tak to zvažte.